Výraz zjednodušte tak, aby neobsahoval závorky. Tak co s tím? To bychom mohli roznásobit, nebo ne? No, co roznásobíme? Roznásobíme 3. No ne, tak nejdřív musíme ty vnitřní závorky. Musíme mít vždycky o vnitřní závorky. Takže co můžeš udělat? No můžu to mocnit. Ta mocnina je až k té hranatý, k té jakoby velký závorce. Nejdřív musím vyřešit ten vnitřek. Ten vnitřek musím vyřešit. To znamená, jak vyřeším ten vnitřek. Tak je tady A krát nějaká závorka, tak co s tím můžu udělat? Roznásobím to. Roznásobím to, tady dám takhle to krát, tak dělej, tak roznásobuj. Tak opíšeme 3. Opíšeme závorku, napíšeme A minus a napíšeme a začneme roznásobovat. Takže A na druhou minus A krát 1 je A. A co to znamínko tam? Minus A krát minus 1 je Plus A. Takže se z toho stane plus A. Ono by to bylo hezky, kdyby se ty háčka dali pryč, ale oni se nevybijou. Tak. A dokončíme závorku a připíšeme na druhou. No, co s tím dál? No dál to musíme umocnit. Umocnit už a nešlo by ještě to nějak zjednodušit? Co by šlo v té závorce ještě zjednodušit? No můžeme dát jakoby vlastně to opíšeme 3, opíšeme návorku, napíšeme 2A. No jasně, 2A. Minus A na druhou. Závorka se to. Tak. A můžeme to už takto nechat, nebo by šlo ještě zase vytknout třeba to Ačko, ale můžeme to nechat i takhle. Tak to zkus, co s tím bude. No, tak zase opíšeme 3, opíšeme závorku a dáme tak podle čeho to budeš dělat? Máme takový vzoreček. Máme takový vzoreček. A minus B. Já naschvál napíšu tu hranatou, aby byla stejná, jako je tady. Na to jednakou tu závorku napíšu. Tak kolik je tady to A? Když se podívám. Tak A je 2 malý A minus A na druhou. Dobrý. Tak tady to Ačko si také dám červeně. A tady si všimnu, že je Ačko tady a bacha je na druhou. A to Ačko je pak ještě tady. A pak mám Bčko. A když tam bude se říkat Bčko, tak to bude A na druhou, to malý A na druhou. A tady Bčko a tady pozor je na druhou. Tak to zkus podle toho udělat, tady pokračuji. Takže 4 A na druhou minus. Tak napiš 2krát. 2krát. Neurychluj to. No, Ačko je kolik? Ačko je 2A. Jo, 2A. Takže tak napíšem 2A. A krát Bčko a Bčko je... A na druhou. Jo. Všimni si, že to minus předtím A na druhou už je tam v tom vzorečku, takže to už tam nějak do toho nedávám. Připíšu plus a napíšu A na čtvrtou. Jo, je na druhou, ještě na druhou, takže na čtvrtou. Dobrý, zavři závorku. Závorku. A zase opíšu 3, napíšu závorku a 4 a na druhou minus 4 a na třetí plus A na čtvrtou. Tak a teďka ten výraz nemá obsahovat závorku, tak co s tím musíš udělat? No musím to ještě vynásobit 3. Jo. Takže 12 A na druhou minus
12 a na třetí plus 3 a na čtvrtou. Dobrý, to je všechno? Tak to podtrhni.